Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Stone Bloku. Tak a jsme tady zase, vážní přátelé, jsme tady zase u naší oblíbené série, ale alespoň u mojí, doufám, že i u vaší. No a pojďme zase udělat nějaký progres. Tak, jak jsou na tom naše slepice? Cože? Už jí máme, vážní přátelé, už jí máme. Já jsem tady donedávna, to muselo padnout před chviličkou, donedávna tu slepici neměl, ale dělal jsem jí z těchhle z těch dvou. Tomhle se dostanu za chviličku, redstoneový slepice tady fungujou, už budou skoro hotový a tyhle ty žlutý, tak no, dejme tomu za chviličku taky. Tak, pojďme tohle to vyházet, tak. Mimochodem, opravuje se mi i tenhle ten chicken catcher, což je úplně super díky tomu našemu amuletu talismanu. Tak, čili tohle to je situace, teďko pojďme... Pojďme zkusit křížit tohleto, budeme mít z toho šanci, že nám padne ještě jedna gold chicken, a což by bylo úplně super. A tady ty, to jsou odpadní slepice. Tak, no a co se změnilo tady? Já jsem tady trošičku hrál za kamerou a trošičku jsem to tady upravil. Tady jsem přesunul tenhle ten crafting na stranu, aby jsme tady mohli v klidu chodit, protože jsem to pořád, ale pořád musel přeskakovat. Tady máme nějaký enderperly. No a na druhé straně jsem to tady celý skopal a dal jsem to pryč. Dal jsem to tady na tuhle stranu, takže teď tady máme produkci lávy, a produkci a věcí z gravelu a produkci věcí z písku. Z dustu. Takže to je úplná paráda. Ale má to jednu chybičku a to je tohleto. Palivo. Málo paliva. Musím přepíkat ty svoje dřeva a tak dále. Takže to je situace, se kterou dneska budeme muset něco udělat. Ještě se rád vrátím k tomuhle, co jsem vám tady ukazoval. Tohleto je dřevěná slepice. Vyrábí se takto, že vezmete jakékoliv dřevo. Ale musí to být logy, dáte to okolo vejce a máte dřevěnou slepici. Já jsem si ji udělal a když ji zkombinujeme s flintovou slepicí, kde jsem vzal svoje desítky, tak by to mělo jít trošku rychlejc, a tak bychom měli dostat jednu věc a to je koulová slepice. Tak, chicken. Takto. Jo, tady to vidíte, takže takto. Takže já doufám, že mi z toho padne buď další dřevina, abych je mohl rozdesítkovávat, čili budeme mít i dřevo, což je super, anebo mi z toho padne koulová a v tom případě budeme moct začít dělat uhlí. Jinak tyhle slepice jsou strašně OP, podívejte se, kolik už toho železa máme, kolik máme toho barviva. Já jsem to tady jenom tak lehce přidával jsem tyhle ty drory, aby to bylo tak jako hezky symetrický. A ono to na mě vypadalo a já jsem si úplně divil, kolik toho máme. Ale jako když fakt máte tu desítkovou, tak podívejte, jak rychle se to produkuje a ještě většinou dostanete víc než jednu tu věc najednou, takže to je naprostá paráda. A tady toho už máme prostě plno. Já bych mohl tohle to rozšířit, ale zatím nebudu. Zatím toho barviva nepotřebuju tolik. Takže to je situace ohledně slepic. Ty se nám teďko tady produkujou a vydrží tady chviličku o samotě. Já bych rád udělal ten magmatický generátor, protože my tady máme produkci lávy, kterou vlastně nevyužíváme. My jsme ji využívali jenom na obsidián a to je asi tak všechno. Já bych tady teoreticky mohl jenom odsud natáhnout takhle trubku sem do tohohle, tady mít magmatický generátor a v podstatě by to jelo automaticky, nemuseli bychom tady dodávat žádný palivo. Takže to jsou dvě verze toho, jak to vyřeším, buď koulová slepice, anebo tímhle s tím. Ale vzhledem k tomu, že tady už máme docela dost, no, nezazval bych to úplně docela dost, ale máme tady nějaký zlato a tady taky, tak pojďme si udělat nějaký zlato tady. Zlato je teďko docela věc, která nás limituje, takže... Takže tak, pojďme, ty o tom vypíká úplně krásně a rychle, to je paráda. Tak, pojďme to naházet sem, já jsem si to tady popsal, palivo, písek. ale tak, máme tady nějaký to zlato. No a pokud se dobře pamatuju, tak jsme potřebovali ještě kýbl s lávou. Takže ten si vezmeme. Třeba tady odsuď, to je jedno. A pak jsme potřebovali... A tohle a ještě něco. A pojďme se podívat. Magmatik. Jo, redstone, jasně. A to by taky neměl být problém. To už máme dost.
to do před chvilkou, do posledního dílu to byl velký problém, redstone, a teď už je to v podstatě úplně easy. Tak, máme splněný další quest a tady to vykopem. Tak, teďko to dáme toto pryč, toto dáme taky pryč. Pak já to vykopu. Mám u sebe něco, nemám, dobře. Tak, pojďme si vzít matok, svátek matok. A toto rozkopem. Tak a teďko musíme to udělat nějak šikovně. Já tady totiž napojím toto. Což nechci, aby se mi spojovalo. Takže wrench. A tady to vypneme. A potom k tomu dáme toto. To se nám samozřejmě spojí taky úplně všude. Takže to takhle odpojíme. A takhle odpojíme. Tak. No a tady musíme dát nodu, ale pozor, ne, ne itemovou, ale fluidovou, a tu máme někde tady. Tak pojď, jedna do inventáře. Tak, jinak spousta z vás se ptalo na to, jak dělám tohleto, to asi dělá kolečkem. Tak, no a pojďme to dát sem a máme to, máme tady lávu, která nám sem teče a produkuje křeče. No výborně, tak a tohle, no dejme tomu. Mohlo to být lepší, ale mohlo to být i horší. Takže tak, možná si můžeme dát ještě jeden magmatický generátor sem. To bych možná mohl udělat, protože já tady mám v zásobě ještě jeden generátor. Tenhle ten, redstone máme, akorát zlato. Zlato máme. Takže nabrat lávu. Pojďme. A dáme to dohromady. Tak a budeme mít ještě jeden automatický. A kyblík, prosím. Tak. Dobrá, takže to dáme sem. A je to, funguje to. Tady se nám dokonce načítá energie, no tak to je paráda. Čili tohle se bude primárně zasobovat tohleto, protože tady bude přebytek energie od tohohle. Láva by měla tak nějak stačit, ta produkce lávy. Uvidíme, jak to vyjde, ale mělo by to běžet asi v pohodě. Takže tak, ono tohle to produkuje, myslím si, že lépe než ten na to uhlí. Takže to je fajn a aspoň nám to tady poběží nějakým způsobem dobře. Tak, dobrá, čili tohle to by bylo vyřešeno. Ten koul, teda charcoal si tady uklidím, tak možná se nám bude ještě někdy hodit. A co provedem dneska? Dneska se mrknem na nějaký questy a já bych chtěl začít tvořit tu smeltery, protože na tu jsme tak nějak zanevřeli a tady máme tohleto, to bychom taky potom mohli udělat. Na tu jsme zanevřeli a tu bychom si mohli udělat, ale pojďme teda začít, pojďme začít tímhle s tím. Tady máme Diamond Stiffened Mesh a my to budeme potřebovat a rovnou dvakrát, takže pojďme si vzít tady nějaký ty diamanty, jenom jeden. Já jsem z těch diamantů vlastně dělal ty kladiva, máme tři. Ojojojojoj, tak to může být problém, to může být problém, diamantový slepice ještě ani nemáme. Takže my budeme muset počkat, no, až se nám tady nasčítají nějaký diamanty. Takže to dneska neuděláme. Tak pojďme začít s tou pecí. Já už si úplně přesně nepamatuju, jak se dělá, ale vím, že... Ježišmarja, jak se to jmenovalo. Pojďme se podívat do tohohle. Tak, smeltery. Casting table. Jasně, casting basin, smeltery, takže potřebujeme minimálně jednu smeltery, jeden tank, jeden controller, dva fosety a 16 sear bricků. Mně se líbí, že to je takhle v tomhle svém questu, protože všechno tohle to budeme potřebovat. Takže pojďme začít těma sear brickama, protože z toho se pak vytváří i ten zbytek. Takže, sear brick, tak. Sear brick je tady. Ten se vyrábí z těch sear bricků, který se dělají z groutu. I am Groot. A ten se dělá z písku, z kleje a z grevlu. Což by neměl být problém, protože klej si můžeme udělat naprosto jednoduše. Dusty tady taky máme. Takže pojďme vzít kýbl a dusty. A tak. A tak. A tak. Tak. A tak. Ježišmarja, budeme toho potřebovat docela dost, takže já si to tady udělám. Já jsem rád, že jsem nezačal s tímhle tím od začátku, protože ono by nám to v lecčem usnadnilo práci. Ale bylo by to strašně náročné a strašně bychom se s tím zdržovali. Teďko tady uděláme tohleto a máme dustu spoustu. Takže tak. Ono nám to potom pomůže v nějakých sletinách. Jinak, děkuji vám za ohlasy u předchozího dílu mimochodem. Psali jste mi, že ten charger asi nebude úplně nejlepší varianta. A no a teď jsem zapomněl, jak se to jmenovalo.
Infuser. Infuser to byl podle mě Energetic Infuser, basicovej. Jo, a že v tom se to dá nabít, takže to bychom si dneska taky mohli udělat. A popravdě já bych tím rád začal, protože tím si usnadníme spoustu práce. Tak pojďme se přesunout ještě od té pece k tomuhle. A protože tady na to budeme potřebovat docela dost věcí. Iron ingot, cínový kolečko, jasně, cínový kolečko, easy. Potom budeme potřebovat sklo, jakýkoliv, předpokládám, takže pojďme si začít na to připravovat věci. Máme tady nějaký písek, ten si necháme přepít, máme tady 14 skla, ale to by neměl být problém, tak 14 skla, vezmeme si takhle toto. Potom budeme potřebovat cín. Máme tady cín, výborně. Takže si uděláme kolečko cínový. Tak. Výborně, cínový kolečko, máme hotové. Tak a teď to dáme dohromady, chybí nám železo. Takže pojďme, železo. Tak a toto máme hotovo. Dobře, to je první věc. A potom budeme potřebovat ledový kolečko a koprový kolečka. Takže to máme tady a tady. A takže takto. To bylo jedno. A tyhle ty byly dvě, takže raz, dva. Tak. A potom tam byly ještě tyhle ty coily. Jeden redstone reception coil, to je takto. A dva, které jsou se silverem. A silver my tady taky předpokládám máme. Nemáme, počkat, silver. Ten se dělal z toho dustu. Pokud se nepletu, ten máme tady. Silver. Tady. Takže 1, 2, 3, 4. A ty byly 2, takže 8 kousků by mělo stačit. Tak, pojďme se na to vrhnout. Takže, tak. Výborně. 2 kousky, 1, 2. Redstone u sebe máme, ale budeme ho potřebovat trošku víc, takže ten si taky vezmeme. Tak, krása, nádhera. No a pojďme to vycraftit. Takže, takto. Máme to, výborně. Tak, a to je jedna věc. Otázka je, jak se to bude nabíjet, protože já k tomu budu potřebovat energii. Pojďme to zkusit dát napřed, tady nahoru. Má to energii? Má to energii, výborně. Tak zatím to necháme tady, jako nouzový řešení, protože to nám bude nabít aspoň tohle. A do toho my si můžeme dát nabít cokoliv, co budeme chtít. Takže pojďme si otevřít tady tohleto. A já si sem dám tuhle svoji hůlku. Tyčko. Jo, tady se to nabíjí, dobře. Tak, tohleto se bude nabít docela dost dlouho, OK. Dobře, možná je tam nějaký upgrade, který můžeme použít. Augmentace. OK. Dobrá, ale už se nám to nabíjí a to je to hlavní, protože my tu hůlku potom můžeme vzít a začít s ní zrychlovat věci. A to pak bude ta pravá sranda, vážím, přátelé, na to se těšte. Ale pojďme teďko, než se to nabije, protože ono to žere docela dost energie, tak pojďme teďko dát tady všechno pryč a udělat si ten grout. Takže dust tady odložíme a potřebujeme hlínu a písek. Písek se nám dělá tam, u slepic. Takže pojďme to tady zkontrolovat. Jak pak se máme? Lock chicken, flink chicken. Takže tak. A tady máme gold chicken, jasně. A tady už máme desítkový. OK, dobrá. Takže desítkový dáme sem. 10, 9 dáme sem. A 10, 9 dáme pryč. To nechcem. To je podpultová kvalita. Teda nadpultová. No prostě to je jedno. Tak a tady... Tady to máme ještě neúplně ideální. Tak zkusíme to dát. Dáme tam... Hej, mi to tam nejde vrátit. Dáme tam toto a ono to poběží rychleji, protože jich tam bude víc. Tak, ale jsme na dobré cestě a to je hlavní. Tak, tohle se tady vyhodím. Tak, já bych chtěl prosím jeden stack tohoto. Paráda. Máme jeden stack. Když budu chtít hlínu, tak já si hodím vlastně tenhle ten gravel, který jde sem. Tak já si ho můžu počkat. Jo, já si vezmu tenhle ten gravel a hodím si ho sem takhle. Tak, dobrá, tohle můžu hodit sem. Jo, tohle to tak nějak hezky stíhá, to se mi líbí. A ta láva...
Pořád klesá, ale mělo by to být v pohodě. Teďko brutálně nabíjíme, takže se to vybíjí, ale pak by to mělo stíhat na pohodu. Já doufám, že mi časem padnou ještě nějaký tyhle spektrkoly, protože to je naprostá paráda a boží záležitost. Tak, jo, jinak, kdybyste nevěděli, jak se z tohohle to dostává sem, tak je to spodkem. Ze spoda se to tahá tam a tady odsaď se tam dávají ty suroviny. To je jenom tak pro informaci. Tak, čili pojďme udělat nějaký ty grouty. Takže Seared bricky. Tak. Tato. A gravel tam je. Aha, no tak to je paráda, tak to máme. Toho máme spoustu. Takže není problém. Není problém nikde, vůbec nikde. Tak. Grout. Máme 11, protože máme 11 klejů. Tak, tohle to necháme vypéct, takže do naší ultra rychlé pece. Tak, a teďko. My potřebujeme ještě pár těch, takže já si budu muset předělat ještě nějaký dusty tady. A ještě tady máme nějaký kleje, výborně. Tak, a pojďme udělat ještě nějaký kleje. Tak, výborně, krása, nádhera, funguje nám to krásně. Já nevím přesně, kolik toho budu potřebovat, ale myslím si, že toho bude docela dost zapotřebí, takže pojďme toho udělat trošku víc. Tak, a nebo možná bude tohle co stačit, protože toho je docela dost, ale tak nevadí. Pojďme udělat ještě nějaký grouty. Tak, 8. Jak to, že jenom 8? Došlo nám písek. Písek, nemáme. Písek máme tady, já si ho můžu půjčit. Kde písek? Tady písek. Tak, pojďme písek. Víc písek. Tak, ještě uděláme nějaký grout. Tak. Výborně. Tak, super, to už by mělo stačit bohatě. Takže já to tam naházím ještě. A už tady máme nějaký seared bricky na začátek. Takže, písek tam vrátíme, ať nám nezabírá místa v inventáři. To samý tohle to vajíčko. Tu máš. Tak. A ten dust to taky, tohle to taky. Tak, a já si sem dám asi tenhle ten hopper, protože ho teď u sebe nepotřebuju, to samý tu čestku, to samý ten tohle to. Tak, a dobré, pojďme toto a uděláme si bricky. Potřebujeme 16 bricků, takže tohle to je prvních 11. Budeme to potřebovat fakt hodně, fakticky hodně, vážní přátelé. Přijde mi to, nebo to vypíká občas dvě na jednou. Je to možný, že by to bylo až tak jako hustý. Je to možný. Já si tady vezmu nějaký tyčky, protože já je teď používám jako palivo, ale do budoucna můžeme pak používat ten čárku a koul jako palivo tady, protože už ho nepoužíváme tamhle. Takže to je paráda. Tak 18, to už by mělo prozatím stačit. Takže to by byly bricky prozatím. Potom budeme potřebovat tenhle ten kontroler. Na to potřebujeme další bricky a furnace. Takže pojďme začít s tím. Budeme potřebovat nějaký kamení. Takže tak. Tady máme furnace. Tak, potom budeme potřebovat tank. Tank. Na to potřebujeme sklo a bricky, jasně, dobře, takže pojďme si vzít nějaký další sklo, ono stačí jedno. A potom budeme potřebovat vlastně kontroler, potom potřebujeme faucet, ten se dělá jenom z těch bricků. A ještě něco, drain potřebujeme, ale teď ho tady nevidím. Drain, tak ten tu není, ale ten se dělá podle mě jenom z těch bricků. Jo, ten se dělá z bricků. Tak jo, takže všechno záleží na našich brickách. Takže pojďme si udělat kontroler, potom furnace tady do toho, to je seared furnace, počkat, co? To je něco jiného. Moment, já se radši kouknu sem do toho, smeltery controller, to potřebujeme, aha, takže tu pec vlastně ani nepotřebuju, nože dobrá, bude se hodit na něco jiného. Tak, uděláme si faucet, to se dělá takto. Uděláme si ten drain, ten se dělá takto. Uděláme si ten tank, ten se dělá takto. Tak. A jak jsme na tom? V podstatě potřebujeme dva, ok. Bricky potřebujeme a potom ještě basin a table. Dobrá, tak pojďme si vzít další várku těch bricků. Ježmarja, ono tím jedem hrozně rychle. Tak, tady si uděláme jeden tenhle. A
Faucet potřebujeme ještě jeden, takže raz, dva, tři. Tak a... Casting, jasně. O, počko, co to je? To jsou nějaký pistole pěkný. Tyjo, tady nás čekají zajímavé věci. Tak, tohle, tak jeden. A tohle, jeden. Tak, a to je všechno pro zatím. A ze zbytku z těch cihel si potom uděláme ještě briky. A z toho si postavíme tu smeltry. Tak, a já to dám kam? Já to dám tady na tu stranu. Že tady jsme to zamýšleli, ale my tady máme teď místo toho ty slepice. Ujujuj, dobře. Tak, tak jinak. Uděláme to tak, že já tady vykopu nějaký místo. S tímhle svým kladivem to jde úplně, úplně skvěle. Úžasně. Maxi obrovsky. Tak. A... Dva, tak, tady to prokopem takhle. No výborně. Tak, a teď tady máme víc místa. Tohle to... Skopeme. Nějakým způsobem. Tak. A musíme to ještě osvětlit. Tak a tady bude naše místnost s pecí. Já to budu muset ještě trošku zvětšit. Takže třeba takto. Takto. A takto. Vidíte, jak to jde krásně rychle. V porovnání s tím normálním. S tím normálním krumpáčem. Zkusíme to zvětšit ještě. O pár bloků. Tímto směrem. A sem dáme tu pec. Na tuhle tu stranu. Tak, ještě to máme tady neosvětlený. Budiš. Tak. A teďko, pokud se nepletu, tak to bylo. Nějak, aby to bylo souměrný. Tak já to udělám takhle a můžem to když tak rozšířit tamtou stranou. Takže dole musí být briky. Takže raz, dva, tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Počkat, splnil se nám ten quest mimochodem. Jo, splnil, super, máme ho. Dobrá, dobrá, dobrá. Tak a potom tady musí být okolo nějaký briky. A tady já si můžu dát ten drain vlastně a na jednu stranu. Takže ten já si dám takhle sem. A potom si dám možná ještě jeden takhle sem. Pojďme si udělat ještě jeden drain, protože to se mi možná bude hodit ještě víc, on tam není nutný, ale může se hodit. Došlo se palivo, ok, tyčky. Tak, tady máte tyčky, pane, tady máte, tak. Uděláme si drain. Tak, já vím, že to vypadá strašně složitě, ale ono je to ve výsledku docela easy, když to potom pochopíte, akorát prostě musíte mít všechny tyhle ty věci, co jsou tady naznačený. Špatně. Špatně, o jeden blok. Tak, jsem si říkal, že to nějak nevychází. Tak, tady, tady a takto. V podstatě, abyste tady udělali takovou misku. A já udělám to tak, že tady dám tank. Tady dáme kontroler. A tady dáme třeba nějaký blok. Tak, viděli jste, že to začalo hořet, což znamená, že se nám utvořil ten multiblok a máme tady ten prvopočátek tohodle. A potom já si tady vykopám děuru a do toho si dám tenhle ten casting table. Tak, a tady si vykopu děuru a do toho si dám ten casting basin. A v tom basinu se dělají bloky, v tomhle tom se pracuje s formama. A ještě poslední věc, která nám tady chybí, jsou kohoutky, kterýma to bude vytýkat. Tak, super. Teďko, potřebujeme tady do toho dát nějakou lávu, takže pojďme si přinést nějakou lávu. Nebo teoreticky si potom můžeme udělat ještě nějaký tyhle ty tanky a dát si je k tomu jako takovou větší zásobárnu a potom tam přinášet tu tekutinu nějakýma trubkama, ale prozatím nám bude stačit tohleto. Tak, a já začnu tím, že se začnu přepíkat... To. Tyhle ty věci. Možná bych se jich tam mohlo vejít víc, takže já vezmu takhle všechny. Zlatý brnění určitě využívat nebudu, máme lepší a navíc zlatý brnění není až tak úplně ideální, takže já ho tady můžu naházet a z toho se mi udělá zlato. Ježišmarja. Jo, počkat, tady je to. Já jsem na to totiž koukal, ono se dá tohle brnění rozpíct, ale dostanete z toho jeden gold nugget. Ale když to dáte do induction smelteru ještě s pískem, tak dostanete dva ingoty, což je super, ale když to dáte do smeltingu, tak dostanete 4 ingoty za boty a
za další věci. Prostě tolik ingotů, kolik jste do toho vložili, jedna ku jedný, byste dostali. Takže tady máme teď mega zlata. A zlato je mimochodem super, protože se z něj dají dělat formičky. Takže my si potom budeme moct udělat třeba krumpáč. Já vám to můžu ukázat následovně. To se vám bude hodit, pokud jste třeba začínali s tímhle s tím. Kam to zase běžím? Pokud jste začínali s tímhle s tím, tak... Tady si uděláme, máme tady part chestu, jo, ale nemáme v ní tohle, takže asi tam dám tohle, udělám si to z kamení, tak, a tady si to tam položím. Libovolnou součástku si tam můžete položit, pak stačí kliknout pravým tlačítkem na ten faucet. Místo faucetu tam může být i trubka a funguje to rychlejc, to je třeba dobrý na castování automaticky těch bloků. A máte tady formičku na ten... Na ten krumpáč. Je to dobrý, protože některé ty slitiny musíte používat přes tuhletu pec, abyste získali lepší krumpáč. Takže já si můžu vzít třeba například, co bych tam mohl použít. Třeba obsidian bych si mohl udělat. Obsidian, počkat, tady máme jenom jeden, ale já jich mám víc tady, pokud se nepletu. Jo, 13. Pak si uděláme ještě to, portál do nedru, ale já si tady udělám třeba 3... nebo 4, to je jedno, prostě obsidiány, ty se nám tady roztopí a z tekutýho obsidiánu já si můžu vylejt potom tu krumpáčí hlavu. Tak, otevřeme si tohleto, solární panely, výborně, ok, dobře, to si uložíme, to se nám bude hodit a teoreticky to potom můžeme někdy oskoušet, jak to bude fungovat. Tak, ale pojďme teda se omrknout na to, jak je, nebo pojďme se mrknout na to, jak to tady funguje. Už to máme roztopený, za chviličku. Dobře. Tak pojďme zkouknout slepice. Tak, jak jsou na tom? Nic moc. Dobře, tak pojďme to dát ještě takhle. Tady pořád to ještě ani neudělali, ok, to trvá strašně mega dlouho. A tady ještě pořád nemáme desítkový. Ok, tak tentokrát už tam ale budou určitě. Tak, to bude asi poslední krok a pak už budu mít desítkový žlutý slepice. Tady máme desítkový redstone slepice, ale chybí nám tady zrní, takže pojďme si tady udělat nějaký zrní. Takže tak, slepice jsou tady, můžu si vzít tady zrní odsud, protože tam nikdo není. Tak, anebo bych si to mohl udělat z toho vítu, ale to je jedno asi. 14, chybí nám dvě slepice do toho, aby jsme si je tam dali a pak budeme mít redstone, že nebudeme vědět, co s ním. Takže paráda. No a pojďme se ještě mrknout sem, protože tady máme nabitou akcelerační vantku a ta je super. Tak, akcelerační vantka, moc je fast. Máme měnit rychlost pomocí tohohle tlačítka, faster mod, fastest mod a fast mod. Dáme si fast mod pro začátek a přiblížila se mi minimapa, to je boží. Ale budíš. Tak, dobrá, pojďme. Ježiš, ale mě to vadí, tohleto. Jak se to oddaluje? Pomoc. Co se s tím dělá? Já tam nic nevidím, dobrý. Aspoň něco. A teď jsme si přepli? Ježíš, Maria, já jsem si přepnul tohleto. Tady je vždycky problém, že ono to sdílí nějaký klávesy, takže jednou klávesou se dělá třeba 5 věcí, ale vy si to musíte přenastavit, aby vám to fungovalo. Ale, ježišmarja, dobře, pomoc. Dobrá, ta minimapa mě začíná štát. Ale, já než teďko vezmu tuhle tu vantku, tak pojďme se podívat, jak to tady funguje. Tady máme 97,7%, ok? Čuk, 98, 99, a 100. Výborně, máme to. Máme z toho žlutou slepici. Dobře. V tom případě, vážní přátelé, dáme faster mod. A nebo ne, dáme fastest mod, který bude žrát nejvíc energie, ale poběží nejrychleji. Takže 1% je to. 1,1. A už to jede 12%. A to jsou ty nejpomalejší z tohohle. Takže já to můžu dokonce i držet. A poběží to rychleji. Nebo můžu vzít tady ty dvě a máme jich 16, dobrý. Takže tyhle si jsou splněný. Fajnovka, můžeme začít dělat nějaký jiný slepice. Tady to prohodíme a najednou. Bum, 16. To běží takhle rychle. Nebo
to možná běží takhle rychle. A prostě to jenom vyprdává ten redstone, že to ani nestačí odvádět. Podívejte se, kolik toho redstone tady máme díky téhle z té hůlce, která právě takhle zrychluje úplně všechno, na co si vzpomenete. Tak, semínka nám chybí. Dobrá. Tak pojďme si udělat nějaký semínka, já tam mám v bedně u sebe, ale tak hej. Tak, tak to, tady je máme. Tak, a co tady? Jak jste na tom? My vám trošku pomůžeme, vážní přátelé, tak. No akorát to hrozně, ale hrozně žere tu energii. Viděli jste, že maximální kapacita je 200 000. Tak, proběhlo to. Máme tady lock chicken. Dobrá, vezmeme tyhle sty a budeme je křížit mezi sebou. Tak. No, taky tomu můžeme trošku pomoct, že ano. Že ano, vážní přátelé, pomůžeme tomu trošku. Tak, 40% a už nemáme žádnou energii. Tak jo, tohle to, ale se můžeme trošku ještě pomoct. Oni tady totiž existujou... Ježišmarie, a jak se to jmenuje? Flux? Kapacitor? Jo, flux kapacitor. A ten je takhle jednoduchý, akorát potřebujeme sulfur. Ten nevím, z čeho se dá získat. Ty bláho, sulfur. Ze sulfurových slepic. Z pulverizeru, okej. Okay. Okej, ježišmarja, okej, extraktor, je dobrá, tak moment, sulfur, počkat, on se nedá někde přesít, já jsem tady hledal to, přesívání a on se nedá přesít, aha, no tak to si potom budeme muset udělat nějaký přístroj, ze kterého to získáme, anebo si uděláme sulfurovou slepici, která se dělá mimochodem z gunpowderový slepice a z flintový. Flintovou máme, gunpowderová se dělá jak? Z flintový a z písečný? Počkat? Tak jo, tak moment. Tak počkat, já si to tady nechám nabít. No tak. Tak. Dobře. A jdeme tam dát ty slepice. Tak, pojďme, to byla písečná a flintová, že ano? Takže, flintová, písečná, ty máme tady někde. Flintová, nějakou dobrou, flintová. Dobře, já bych potřeboval desítkový, já bych si tady někde měl schovat nějaký desítkový flintový, ale budiš, nebudu vybíravej. A písečná, ty tady máme desítkový, ok. Takže je dáme sem. Flintový, hele, tady flintový, výborně. Tyhle ty, tak, tomu dáme. Podívejte, jak rychle to běží. A ty by nám měli vyprdnout gunpowderovou slepici. Gunpowderová slepice a možná i více najednou. Tak, flintový slepice, tak to přidáme, že ano. Přidáme, tak, výborně. A budeme z toho mít gunpowderovou slepici a z tý si potom můžeme udělat ty sulfurový, takže by to mělo být v pohodě. Takže tak. Dobrá, tak jo. Tak moment, já jsem tady hnedka zpátky, až se mi nabije hůlka. Tak jo, vážní přátelé, tohle to trvalo trošku díl, než jsem čekal, jakože o dost. Já jsem si tady nechával přidělat tyhle ty chuligány. Super, máme tady další tyhle ty. Čili máme gunpowder chicken. A už mi z toho padl sulfur chicken. Pomáhal jsem si trošku hůlkou, ale vždycky musím jít tam, nechat to nabíjet a nabíjí se to hrozně pomalu a tak dále. Ale tady už se mi podařilo získat jednu sulfur chicken. Jo, pomocí tohohle trvá to jinak strašně mega moc dlouho. Ale my potřebujeme jeden jediný prášek sulfuru. Takže pojďme tady popohnat trošku tu lesu slepici, prosím, ať nám vystačí energie. A jeden jediný prášek nám stačí, aby jsme si mohli udělat to, co já chci, čím chci dneska uzavřít dnešní epizodu. Tak, máme to, výborně, měl by být schovaný tady. Tak, krása, nádhera. Já ho dám, kde pak je, tady je, teď se vezmu zpátky, ale už tam je zamčený. Tak, či to tam bude padat. A já mám jeden prášek sulfuru. Tak, výborně, to bylo námahy. Tak, a tohle to dám sem. Tak, a proč to nefunguje? Proč? Počkat. Dva LED ingoty, dobře, já jsem to prohodil. Tak jo, tak mi dej jeden, tak, výborně. Tak, a je to, máme to. Flux kapacitor, to je věcička, kterou když nabijete, dáte ji takhle sem, tak ona v sobě udrží nějaký náboj.
teď tam má 5000, udrží až 1 000 000 RF, což je docela dost, že ano, ale pozor, a tenhle ten flux kapacitor potom může nabíjet vaše věci a já když kliknu pravým tlačítkem, tak jo, Včkem se mění mod. Tak, charging inventory, to znamená, že to nabíjí věci v našem inventáři, už tam není nic, všechno to předal téhle z té hůlce, ale pozor, my tady můžeme tenhle ten flux kapacitor ještě vylepšit, a to invar ingotama a teen ingotem a redstonem. Invar je docela problém, protože ten se musí udělat slitinou niklu a ironu. Ale naštěstí, vážení přátelé, my tady nikl někde máme. Nikle, neschovávej se. Jo, tady ho máme. Tak, tady ho máme, tady to uděláme, tohleto, všechno. Nechám si ho přepect tady, tak. A železo. Takže vezmeme nějaký železa. Kolik potřebujeme toho niklu? 2 ingoty. A každý se dělá z jednoho a ze dvou, takže potřebujeme 2 a 1, to by mělo stačit, takže pojďme si to vzít. Tak a teďka uděláme jednoduchou věc. Tím, že my máme tu pec, tak si můžeme dělat slitiny v té peci. Na to je ta pec taky úplně super. Takže vezmeme toto, dáme tam 1 a dáme tam tyhle ty 2. A až se to vypeče, tak jsem tady. Co blbnu, teď mám akcelerační hůlku. Tak pojď, máme to vypeklý, tak, no a máme tady invar, tak ten si přesuneme na spodek tím, že na něj klikneme levým tlačítkem a máme tady 3 ingoty, takže si ho vylejeme, jo, já budu potřebovat ještě jednu věc a to je, aby tu jeden kopr, potřebujeme si udělat formu, takže přepnu na zlato, uděláme si formu na ingot, ta věc, co tam dáte, když lejete formu, tak se zničí mimochodem, bohužel, a tak jeden kopr, to nás nezabije, tak dáme ji tam a vylejeme 3 invar ingoty. Tak, to by byl jeden, necháme ho takhle to uschnout. 50%, jožiš, to je dlouhý. Tak šo, obdělej. Druhej. Moment. Tak, pojď sem. Tak, dobrý, to je druhej. A třetí. Tak, výborně. Tahle stahulka, to je prostě poklad. Tak, a teďko my jsme teoreticky měli mít všechno, vezmeme si redstone, vezmeme si, co to bylo, cín, jasně, tak, a máme toto, čili to je lepší a nabíjí to rychlejc a vejde se tam víc, vejde se tam 4 miliony, tak, no a takhle to můžeme postupně vylepšovat, tady máme fused quartz a electrum, ale to už si uděláme někdy příště, takže já si můžu nechávat nabíjet tohleto, tady v tom zatím, a prostě a jednoduše pak si to vezmeme a nám to bude nabíjet a dobíjet hůlku. Takže tak. Dobrá, každopádně, vážní přátelé, tohle to bylo dneska velice náročný, ale zase jsme toho stihli obrovskou spoustu a doufám, že se vám tenhle díl líbil. Tady máme Bořka, co na nás valí oči. No a pokud jste i vy valili oči v tomto díle, tak dejte like. Zkusíme tady nahypovat zase dalších 1000 lajků a pokud to zvládnete, tak vám další díl vydám zase hnedka zítra. Takže pojďme to hypnout. Tak. Každopádně to už bude ode mě všechno, mějte se krásně a příště se do toho pustíme s akcelerační hůlkou, která nám tady úplně všechno usnadní a bude to úplně skvělý. Takže tak, ode mě to všechno, mějte se krásně a čau.